Takže vážení přátelé, máme tady další super zážitek. Tamhle před vrchol Karadery se přehupují mraky. Superová záležitost, krásně tečou dolů a rozplývají se. Takže nádherná záležitost. My jsme se dostali na druhou stranu Kaldery, kde jsme byli před 14 dněma, takže perfektní záležitost. Tam nahoře někde, tamhle, jak prosvítají ty dva kopečky bílý, na tom vršku, tak tam, kde jsou ty observatoře, tak tam někde jsme byli, takže superová záležitost. Ahoj, ahoj, zdravíme, zdravíme z Kaldery sopky Muchachos. Ahoj, ahoj. Ahoj.